jsem navštívil teplárnu v Plané nad Lužnicí, což je v průmyslovém areálu firmy Silon, původně teplárna Silonu. Byl jsem příjemně překvapen novou investicí, která odráží všechny poslední trendy. Podařilo se zásadním způsobem zlepšit odsíření, snížit emise NOx při zachování stávajících cen dodávek tepla. Zároveň majitelé, investoři přemýšleli o tom, že vlastně neví, jaký druh média, jak si bude fungovat dlouhodobě, proto to mají udělané tak, že ta teplárna funguje jak na hnědé uhlí z dolu Bílina, tak i na plyn je schopno zabezpečit dodávky tepla, páry i elektřiny, ať už z jednoho nebo druhého zdroje. Zatím je výhodnější vyrábět elektřinu i teplo z uhlí, ale samozřejmě to nutně nemusí být pravda za 10 let, 20 let.